Buď zdrav. Všechno je zařízený. Tak pojď, jdem se být. Ale nepovídej, ty máš elánu. A máš dost peněz, který bys mohl vsadit, že jo? Počkat, v sázce se nic neřeklo. To jsi smyslel, že servem jen tak z dlouhý chvíle? No, možná trochu jo. Ale stejně, jestli chceš zápasit, musíš něco vsadit. Jak je libo. Tady jsou peníze. Výborně. Připrav si prdel na pořádnej výprask. Kdo tě učil bojovat? Tvoje máma? Po piči! I moje bába bojuje líp než ty. A to je mrtvá. Kdo tě učil bojovat? Tvoje máma? Do prdele práce! Jebat! Kdo tě učil bojovat? Tvoje máma? I moje bába bojuje líp než ty. A to je mrtvá. Pěkný. Pěkný. Běž se líp, než bych čekal. Díky. Ale uvidíme, jak ti to půjde proti Malíkovi. Jo, a tohle je tvoje. Co bude? Teď já. Teď. Proč ses vlastně dal na zápasení? Se koukni okolo. Mlýn je řiď světa. Do hospody za holkama daleko. Kromě práce tu není do čeho píchnout. Tak se radši necháváš dobrovolně zmydlit? No, já spíš rány dávám, než dostávám, víš? Tak co? Půjdem se být? No dobře, ale bude to rovnej boj, jasný? Žádný levárny. Jaký levárny? Kopání do koulí, prsty v nose, kousání a podobný sračky. Jen si něco z toho zkus a urvu ti hlavu. Jen se neboj. Dokážu tě zmlátit i bez toho. To se ještě uvidí. A co ta sázka? Máš peníze? Tady jsou. Tak se mi to líbí. Jdem na to. Jen počkej. Božáku, pojď blíž. Jen počkej. Po píči, rup, Amáši. Pěkný, pěkný. Pojď blíž. Bože, dostal jsem ji. Rup, Amáši. Rup, Amáši. Rup, Amáši. Sakra práce, ty jsi mi teda dal. Není ti nic? Ale trochu kořalky na rány, trochu do žaludku a budu dobrý. Ty na tom budeš mnohem hůř, až z tebe pacholek víra vymlátí duši. Kdyby ses chtěl předtím trošku pocvičit, klidně si řekni. Můžu ti ukázat pár fíglů. A tady máš svou sázku. Ať slouží. Už jsem tady... Jen já. Na co čekáš? Pojď sem. Takže ty seš tady největší ranař? Jo, to jsem. Stejně. Je to zvláštní, jak si vás tu mlynář cvičí, nemyslíš? Jen dělám, co se mi řekne. Asi si to chceš nechat pro sebe. Asi jo. Chci s tebou zápasit. Jsi si jistý? Abych tě nezlomil vejpůl. O mě se neboj. Tak co? Jdeš do toho? No, jak myslíš? To záleží. Máš co vsadit? Jo. Tady jsou peníze.
Tak se připrav. Nebej se! Až s tebou skončím, vysereš vlastní zuby. Po piči! Obrátím tě prdělí dopředu. Kurva! Koupil jsem to! Pičat pes! Ježiši, dostal jsem ji! Až s tebou skončím, vysereš vlastní zuby. Ubožáku! Po piči! Pičat pes! Ty seš taky samý překvapení. Takhle nenadával ani táta, když se praštil kladivem do kolene. No jo, já vím. Jak začne rvačka, moje huba mě přestane poslouchat. Tady máš peníze, co jsi vyhrál. A stav se za Krejzlem. Mohl by tě poslat místo mě do Želejova. Pozdrav, pán Bůh. Tak, mlynáři. Vypadá to, že jsem porazil všechny tvý pacholky. I víru? No, tak to všechna čest. Poslíš, co kdybych tě poslal do Želejova místo něj? Troufnul by sis? Jasně. Proč ne? Výborně. Zaplatím za tebe zápisný a vsadím na tebe ranec. Takže koukej vyhrát. A kdybys chtěl ještě trochu potrénovat, klidně tady z těch mých padavek vymlaď duši.